A vítám vás na dalším pokračování našeho podzimního bloku expertů. Po minulém týdnu se dneska přesouváme zase více do té literární oblasti, ale nebude to úplně jenom oblast literární, bude to také oblast knihovnická, protože dnešním tématem nebo tématem dnešní přednášky bude velká osobnost české literatury, ale také knihovnictví, a tou osobností je Jiří Mahen. Jsem moc ráda, že mezi nás dnes přišel pan docent Jiří Poláček, kterého tu srdečně vítám. Pan docent je znalcem života a díla Jiřího Mahena, je také předsedou společnosti Jiřího Mahena, je docentem na pedagogické fakultě naší Masarykovy univerzity, kde působí na katedře české literatury, ale jeho působišti jsou také, nebo byly také a jsou také pracoviště na jiných fakultách, které poskytují společenskovědní humanitní vzdělávání. Tak věřím, že přednáška pana docenta se vám bude líbit, bude zaměřená jak literárně historicky, tak literárně teoreticky, literárně vědně, a určitě ukáže plastický a mnohovrstevnatý zajímavý život Jiřího Mahena. Tak předávám slovo panu docentovi a přeji vám, abyste si dnešní přednášku užili. Děkuji. Tak vážení přátelé, doufám, že mě slyšíte všichni dobře. Pro mě je to trošku handicap, ten mikrofon, protože já jsem zvyklý mluvit i v takových prostorách bez mikrofonu, ale ono by to byl asi problém tam dozadu, kdybych tam měl křičet. Takže, jak bylo řečeno, měl bych vám tady představit velkou osobnost kulturního Brna, Jiřího Mahena. Začal bych asi tak, že pokud žijete nebo studujete v Brně, tak narážíte na různé stopy Mahenovi. Takže prakticky každý ví, že tady máme knihovnu Jiřího Mahena. Když se jdeme po obližné ulici dolů, tak tam máme divadlo Jiřího Mahena. Pak máme tady Mahenovu ulici. Na níž v čísle 8 je památník Mahenův. A teď jsou takové věci, které třeba úplně všichni nevědí, že na Solniční ulici máme bystu Jiřího Mahena a za Místodržitelským palácem, tedy blízko Janáčkova divadla. V tom Místodržitelském paláci je dneska Moravská galerie a teď tam byla otevřena velká výstava Josefa Šímy. Takže v tom parku za tím Místodržitelským palácem je velká socha Jiřího Mahena. Do letoška tam nebyl žádný nápis a teprve letos se tam objevil Mahenův podpis a jeho životní data. Takže možná leckdo nevěděl, když tam jede třeba tramvají kolem Janáčkova divadla nahoru, o koho vlastně běží. Tak to jsou ty vazby na Brno, pochopitelně bychom ještě mohli mluvit o dalších místech, ale na ně ještě možná přijde řeč. Já bych tady nastínil nejprve životní osudy Jiřího Mahena. Narodil se 12. prosince roku 1882 v Čáslavi. Pocházel z velmi početné rodiny, jeho otec byl pekař a říká se, že jeho otec byl, tedy myslím otec Vanču, tedy otec Mahenův byl jedním z předobrazů Vančurova románu Pekař Jan Marhoul. A pokud mi tady naskočilo bez děky jméno nebo příjmení Vančura, tak to není vůbec náhoda, protože Jiří Mahen se původně jmenoval Antonín Vančura, a s Vladislavem Vančurou byli příbuzní, nebo jejich dědečkové byli bratři. Jiří Mahen absolvoval ve svém rodišti, tedy v Čáslavi, nižší gymnázium, potom studoval dále v Mladé Boleslavi, kde maturoval. Snad bych měl asi hned rovnou říci, že stejně starý byl jiný muž spojený i s Brnem, a to je Rudolf Těsnohlídek. Takže Mahen i Těsnohlídek potom přecházejí po maturitě na Pražskou filozofickou fakultu. Mahen tady studoval češtinu a němčinu a v této době vlastně už začal poznávat ten literární život v Praze, ten okruh kolem S.K. Neumanna, tedy to je ta generace těch takzvaných anarchistů a buřičů, kam patří Šrámek, Dyk, Gellner a třeba i ten Těsnohlídek. Současně v
té době pražských studií Mahen také začal literárně tvořit a měl taky jisté existenční a zdravotní problémy, takže nakonec nesložil úplně všechny zkoušky. Po tom pobytu pražském se přesunul na Moravu, nejprve učil na střední škole v Přerově a poté 2 roky v Hodoníně. A právě jak jsem říkal, že neměl tu školu, tu fakultu úplně uzavřenou, tak byl pouze takzvaný suplent, nikoli tradiční středoškolský profesor. Zdá se, že ta kantorská profese ho příliš nelákala nebo ho netěšila, takže potom vyslyšel nabídku z brněnských Lidových novin a v listopadu roku 1910 přišel do Brna a stal se redaktorem Lidových novin. Jestliže jsem mluvil o tom, že to poznání školského života, školského světa pro něj nebylo natolik třeba inspirující, tak mnohem větší význam, myslím si, pro něj mělo poznání Moravy a Slovenska. Já bych vám tady přečetl kousek, když vzpomínal právě na to poznávání těch moravských a slovenských končin, tak v roce 1934 o tom napsal. Kouzlo země bylo mocné. Skoro to vypadalo, že jsme našli konečně svou vlast a místo, kam můžeme zabloudit i vždycky jako domů. Praha se ztrácela v dáli a otvírala se země na východ. Takže Mahen tady začal poznávat Horňácko, Slovácko a i Slovensko. Poznával tam místní lidi, přírodu, folklor a stal se opravdu takovým Moravanem volbou. Pokud se vrátíme do Brna, tak on pracoval v té redakci Lidových novin zhruba 10 let. Pracoval tam i v době první světové války, kdy někteří redaktoři byli na frontě. Sám Mahen také asi rok byl na vojně, musel chodit do kasáren, ale nemusel jít taksi na frontu, takže i během té války pracoval jako redaktor. Snad bych ještě mohl dodat, že kromě Rudolfa Těsnohlídka, který byl tady tím redaktorem Lidovek už od roku 1908, tak v roce 1911 také přišel do Brna proslulý bohem a básník, výtvarník František Gellner. Bohužel ta Gellnerová brněnská epizoda byla krátká, neboť hned na začátku války v roce 1914 musel narukovat na východní frontu a v září roku 1914 někde na té Haliči se jeho stopa ztrácí. Byl prohlášen za nezvěstného. Takže v těch Lidových novinách tedy Mahen končí potom po vzniku republiky a současně začal potom za té meziválečné doby pronikat do dalších sfér a stal se takovým prostě výrazným mužem v tom Brně. Takže když se to takhle řekneme výčtově, takže kromě té činnosti novinářské, redaktorské, byl potom od roku 1920 na knihovník. On se přihlásil do konkurzu na knihovníka městské knihovny, uspěl, takže potom pracoval jako knihovník a nakonec ředitel té brněnské knihovny. Ta knihovna ovšem nesídlila tam, kde ji znáte vy, nebo jak jsou ty četné pobočky. Sídlila na různých místech, na Veveří, na Schillingově náměstí a poslední ta štace, abych tak řekl, knihovnická byla na Rašínově ulici. Když jdete či jedete tou ulicí na náměstí Svobody, tak vpravo je taková stará základní škola a tam sídlila ta Mahenova knihovna. Takže on to měl blízko do kavárny Bellevue, která už bohužel zanikla, jestli si to vybavujete, to je na tom rohu, tam je taková dneska nějaká banka, což pokládám za velký kulturní zločin, že toto tradiční kavárna, kam chodil nejenom Mahen se svými přáteli, ale později třeba také Oldřich Mikulášek, Jan Skácel a další kumštíři, takže prostě je to pryč. Takže to je to knihovnictví, vlastně, které bylo jeho úděl až vlastně do smrti. A nebylo to zase tak úplně jednoduché. Tady vám přečtu zase kousek dopisu. Je to takové postesknutí,
které adresoval Miloši Jiránkovi o tom, co ta knihovna vlastně pro něj znamenala. Píše v únoru 39. Ta knihovna je můj osud v nejlepším i nejhorším slova smyslu. Dala mi chlebíček i několik poklidných let, ale vzala mi klidnou rozvahu a čas k práci, ke skutečné práci, kterou například je i čtení. Já chtěl už napsat magistrátu, ať mě dají do penze, že musím něco číst, že už to nevydržím jenom knihy řadit. Sova a jiní knihovníci měli pomocníky, ale já 20 let neměl nikoho a to mě opravdu sráželo k zemi. Kromě toho knihovnictví Samahen stal organizátorem brněnského kulturního života, přátelil se s řadou osobností, s výtvarníky, zahajoval výstavy a co je důležité, co už jsem avizoval tím, že máme tady to divadlo, Mahen byl velmi spjat právě s tou sférou divadla. Takže on tady byl jednak divadelní režisér, dramaturg a také učil herectví na brněnské konzervatoři. No a také byl samozřejmě dramatik, že pro to divadlo psal. Pokud jde o další činnosti, tak můžeme ještě říci, že byl vášnivým rybářem, takže to není jenom jako záliba, ale on prostě to promítal i do své literární činnosti a i potom byl v těch spolcích rybářských a souvisí s tím jeho cesty na Moravu, na Slovensko nebo třeba i k Jadranu. Je toho opravdu hodně, ještě snad by se dalo zmínit, když jsem mluvil o tom novinářství, tak on přispíval do řady novin, do řady časopisů meziválečných a co by se dalo tak vypíchnout, tady od roku 1929 vycházel časopis Index, levicový časopis, kde byl právě také redaktorem Jiří Mahen. Tyto velké, nebo řekněme takhle spíš, to široké spektrum těch činností a aktivit ho samozřejmě vyčerpávalo. Také postupně se objevovaly zdravotní problémy a tohle všechno spolu i vlastně s událostí, které potom přicházely koncem 30. let, toho vedlo k tomu, že vlastně ten svůj život ukončil dobrovolně. Takže ty příčiny byly zdravotní i společenské, vlastně už to bylo, ta jeho smrt byla 22. května 1939, čili vlastně už jsme tedy měli okupaci, protektorát. Došlo k tomu tak, že 22. květen roku 39 byla středa, deštivá. Mahenova manželka Karla odešla do divadla. Mahen zůstal sám a napsal takový zvláštní nápis: zavřeli za mnou, odpusťte všichni. No a poté šel nahoru na půdu té Vilky a tam se oběsil. Ten jeho pohřeb se stal obrovskou manifestací kulturního Brna. Ten pohřeb vyšel z divadla, které bylo tady na Veveří. Bylo to divadlo na Hradbách. Na tom pohřbu mluvil náš rektor, tedy bývalý že rektor Arne Novák. Mluvil tam skvěle František Halas. A jak víte, potom Mahen je pochován na tom středním hřbitově. Tak to je takový smutný závěr. Já některé ty momenty z toho života jsem taky vynechal, takže já bych potom nechal ještě čas na diskusi a na vás potom, co by vás zajímalo. Nyní uděláme tak letem světem nástin té jeho literární tvorby. Takže Mahen napsal kolem 60 knih. Je to dílo obrovské, žánrově rozmanité. Když se podíváme nejprve na poezii, která možná paradoxně stojí ve stínu té činnosti dramatické a prozaické, tak bych tady vyzvedl pár sbírek. Jeho prvotina se nazývala Plamínky, vyšla v roce 1907. Následovala sbírka Balady v roce 1908 a to už pronikl Mahen do takového širšího povědomí, protože tuto sbírku třeba pozitivně přijal například Fix Šalda. A pokud jde o žánry, tak ty balady jsou takzvané vionské balady, je to tedy jedna forma básnická, kterou je napsaná teda celá ta sbírka. Potom by se daly vypíchnout sbírky
z doby první světové války. Už zmíním aspoň sbírku, která má vazbu i na naše dnešní kulturu a přímo na knihovnictví. Je to sbírka Duha, která vyšla v roce 1917 a vlastně podle názvu této sbírky se nazývá dnešní časopis, který vydává Moravská zemská knihovna už 30 let. Takže tady je přímá vazba na tu Mahenovu Duhu. A k té sbírce bych řekl asi tolik. Jestliže v těch prvních sbírkách jsou básně dosti depresivní, chmurné, v nich se odráží jak Mahenův osobní život, tak společenská realita, tak to platí i o té sbírce, o které mluvím, o té Duze. Uchopitelně tam proniká jaksi ta válečná realita. A co je na tom zajímavé, je to zase jaksi umělecky pozoruhodná věc. Ta sbírka Duha totiž je nazvaná, by se samozřejmě podle toho úkazu, ale když ji budeme číst, tak to slovo Duha se tam vyskytuje snad jenom jednou. Ale co je zvláštní, a co čtenáři, který tu sbírku by četl povrchně, unikne, je to, že tam jsou oddíly, 7 oddílů, a každý ten oddíl má motto. A v tom kratičkém motu u každého oddílu jsou barvy, takové trošku skryté. A když si ty barvy složíme dohromady, tak jsou to barvy Duhy. Jo, takže to je takový, jako bych řekl, fór lidově. Jak kumštířsky je to pozoruhodná věc. Jiří Mahen, jak už jsem to trošku natěkl, miloval končiny kolem Jadranu, pobýval tam dole na jihu až kolem Dubrovníku. Jednak tam rybařil, jednak prostě tam poznával ty místní končiny a také ho to inspirovalo k literární tvorbě. Takže tady se třeba inspiroval k takové básnické skladbě, která se jmenuje Scirocco. To je vítr, Scirocco, Scirocco se to píše. A to je takový příběh vlastně rybáře Tonka, který se vsadí, že za bouře přepluje tam prostě část toho rozbouřeného Jadranu, tu se sázku nakonec vyhraje a potom ta skladba celá končí v takové hospodě. Tak to je docela zvláštní taková věc. No a pak bych vyzvedl sbírky dvě ze 30. let, jsou obě z roku 34. Ta první se jmenuje Požár Tater, což je inspirováno tedy tou tatranskou přírodou. Jsou tam ovšem i úvahy o té společenské realitě v Evropě u nás. Mahen tam také kritizuje ty turisty takové, kteří se jenom tam prostě baví a nevnímají vůbec nic. Co je zajímavé, tak je tam Mahen zachytil takovou silnou bouři, která tu tatranskou přírodu zdevastovala. A můžeme tady vidět paralelu mezi takovou strašnou vichřicí, která zdevastovala Vysoké Tatry v roce 2004. Takže něco podobného tam, jak si má Mahen v té sbírce. No a když jsem mluvil o tom Jadranu, tak když lékaři Mahenovi zakázali jezdit právě na dovolenou do těchto končin, tak vydal sbírku Rozloučení s jihem, kde evokoval tak nostalgicky právě ta místa kolem Jadranu. Tak tolik k poezii. Mám tady ukázky, ale možná s tím nebudu zdržovat. Respektive vám přečtu dva verše z prvotiny, z první básně, která se jmenuje Láska. Teď jsem si to tady hezky přeházel, já myslím, že to najdu. No já to řeknu z hlavy, no. Takže to je báseň Láska, která končí takovým dvojverším. Něčeho v životě bylo mi málo a mnoho, co nemělo být. Totiž to není dvojverší jakékoliv. Něčeho v životě bylo mi málo a mnoho, co nemělo být. Jo? Čili to je vlastně vyjádření tragického životního pocitu. Jo? Že v tom životě prostě je příliš mnoho věcí, které tam být neměly, a naopak málo toho, co tam být mělo. Takže tím chci říct jenom tolik, že právě tady 25-letý Mahen vlastně anticipuje vlastně tragiku svého života, mnoho prostě to, co se mnoho těch svých tragických pocitů, prožitků, to, co je potom i v té další tvorbě. Pokud se přesuneme na pole prozy, tak tady bych uvedl to, že Mahen byl prozaik jako z hlediska
těch žánrů, že psal romány, psal povídky i takové kratší črty. Takže pokud jde o romány, zmínil bych tady román Kamarádi svobody, který je z roku 1909. To je tak o takovém tom anarchistickém mládí. A za 20 let na to vydal román Nejlepší dobrodružství, který je situován do Brna. Tak to je taková dvojice románů, 9 a 29. Potom, pokud jde o ty kratší prózy, tak je tady pozoruhodná knížka, která se jmenuje Díže. Nevím, jestli všichni víte, co je to díže, ale snad ano, je to velká nádoba na mísení těsta. A ta díže vlastně je souborem asi stovky takových kratičkých próz, kde se právě mimo jiné promítá i to Mahenovo okouzlení moravskou přírodou. Potom bych tady zmínil z těch jeho dalších próz třeba knihu, která je asi nejpopulárnější, nejvydávanější, to je Rybářská knížka. To je soubor takových zážitků rybářských i pohádek, takže to je prostě samozřejmě hlavně pro milovníky ryb a přírody, ale myslím, že to může zaujmout i čtenáře jiného ražení. Takže to je takové z takových z těch, kterých, jako bych řekl, populárních, tato rybářská knížka. No a když říkám to slovo knížka, tak on psal ještě takové eseistické práce, které taky měly třeba v názvu to slovo knížka. A tady bych třeba vyzvedl a řeknu knížku i knihu, protože ona totiž je to knížka o českém charakteru a ona je tam jako jednou jako kniha a pak je uvnitř jako knížka, jo? Čili to není můj kiks, ale to je prostě chyba možná toho, kdo tu knížku vyráběl, že prostě se nedržel jednoho názvu. Ale uvádí se to jako kniha o českém charakteru, ale zase to ladí s tou rybářskou knížkou pěkně, tak to je takový jak spíš taky jako možná zase kiks toho tiskaře. Takže ta knížka o českém charakteru je vlastně úvaha o tom, jestli vůbec existuje český charakter a Mahen tam bilancuje úvahy těch, kteří se touto otázkou zabývali před ním a tak podobně. Mluví tam třeba o nihilismu v české poezii a takové věci. No, takže to jsou takové ty věci spíš úvahové, eseistické. A potom ještě snad by z té prozy stála za řeč knížka, která se jmenuje Měsíc. To je taková fantaskní proza, která vyšla v roce 1920. A když jsme na půdě Filozofické fakulty, tak nemohu smlčet, že o této knize psal můj učitel a stále zde působící profesor Milan Suchomel. Takže k novému vydání toho Měsíce napsal takovou studii, která je možná delší než ten Měsíc Mahenův sám. Takže když si půjčíte to nové vydání, tak to můžete přečíst, jak profesor Suchomel tam krouží nejenom kolem toho Měsíce, ale vůbec jak se pohybuje na půdě té Mahenovy tvorby. Takže to je něco k té proze. No a přesuneme se ještě k dramatu. Těch dramat je kolem 30. Některá jsou méně známá, některá známější. Tak já vyzvednu zas ta známější dramata. Vyzvedl bych tady především drama Janošík. Mahen to psal krátce. To vzešlo z toho, že poznával právě Slovensko, folklor, zbojnickou problematiku a v roce 1910 tedy píše hru Janošík. Nabídli Pražskému národnímu divadlu, tam byly problémy, pořád měli k tomu nějaké výhrady, tak z toho vznikla velká korespondence s Jaroslavem Kvapilem, ale nakonec se ten Janošík tam hrál. Hlavní roli hrál slavný herec Eduard Vojan. Ten Janošík potom byl ještě filmován v roce 1935 Martinem Fričem. A zase to můžeme tady spojit s dneškem, neboť právě v této době na konci října začalo Mahenovo divadlo zkoušet toho Janošíka, ovšem bude to zřejmě nějaká úprava v režii Martina Františáka. 14. prosince bude premiéra, takže vás prostřednictvím divadla srdečně zvu. Bude se to promítat samozřejmě řadu měsíců, tak uvidíme, co s tím Mahenem vyvedou. Takže to je Janošík z roku 1910. Pak bych tady vyzvedl hru Mrtvé moře. To je hra z doby Marie Terezie. Konkrétně je to z roku 1775. Odehrává se to na Čáslavsku. A jde tam vlastně o otázky také víry, protože je to ještě to doznívání té protireformace. A
Předobrazem té hlavní postavy, toho sedláka Havelky, byl Mahenův pradědeček. Dále bych snad ještě z těch dalších her vyzvedl, že tady Mahen napsal také takovou komedii, která se jmenovala Ulička odvahy. Psal vážné hry, které reagují na válku, jako je třeba Dezertér. Potom se inspiroval tím balkánským folklorem ve hře Nasreddin. Ten Nasreddin to byla postava právě takového filuty, který dokáže přelstít toho, kdo je třeba bohatší nebo výše postavený. Takže to je jednak hra Mahenova o tom Nasreddinovi a je zajímavé, že o tom Nasreddinovi také napsal hru Josef Kainar. Ty Mahenovy hry se hrály jednak v brněnských divadlech, jednak tedy v Praze, i ve Vinohradském, v Národním. A ještě pokud se vrátíme k té Mahenově činnosti divadelní, dramatické, tak tady ještě chci zmínit dvě věci. Mahen totiž také uváděl ta divadelní představení. Třeba v Redutě, tam vždycky vystoupil před oponu a promluvil k té hře. A z těchto promluv potom vyšla knížka, která se jmenuje Před oponou. No a protože jsem říkal, že byl také režisér, tak z toho vyšla také další knížka, která se jmenuje Režisérův zápisník. Ještě bych neměl zapomenout, že Mahen psal také pro děti. Je to kniha Co mi Liška vyprávěla. A potom druhá knížka se jmenuje 12 pohádek. Tak to jsou ty dětské knížky. No a možná to z té literární tvorby bude stačit. Potom, kdybyste chtěli ještě něco dodat, tak samozřejmě můžeme. Další veliká kapitola, která by tady měla být zmíněna, je právě ten vztah Mahenův k řadě velkých kulturních osobností. Těch je skutečně velice mnoho. Takové svědectví o té korespondenci podává kniha, která se jmenuje Adresát Jiří Mahen. Vyšla v roce 1964 a zahrnuje tam dopisy jak Mahenovi, tak ty, které on dostával. Takže tam byste si mohli přečíst dopisy, které si Mahen vyměňoval třeba s Josefem Ladou, se svým příbuzným Vladislavem Vančurou, s Karlem Čapkem, s Petrem Bezručem, s tím zmíněným Jaroslavem Kvapilem, ale také třeba s herci, s výtvarníky. To je skutečně plejáda, velká plejáda osobností. To bychom z toho mohli udělat několik přednášek a možná spíš takových literárních večerů, protože ta poezie, teda promiňte, ta korespondence je často zábavná. Jako ilustraci bych uvedl tu korespondenci, kterou si vyměňoval Mahen s Josefem Ladou, protože Mahen si objednal do knihovny od Lady plakát, který by ilustroval jeho verše, které pranířovaly ty čtenářské nešvary. Ten plakát se jmenuje Braňte knihu, no a Lada to dělala asi 3 roky. A mezi tím prostě si kouzelně korespondovali, takže to je velmi, velmi taková půvabná kapitola. Takže já tady mám i některé ty kousky nebo ukázky těch dopisů, ale čas nás žene, tak možná jenom z toho přečtu něco. Takže to by byla ta veliká kapitola těch osobností a těch vztahů k těm osobnostem, a možná přece jenom teda něco z toho tady vytáhnu. Ještě když jsem tady naťukl tu knihu Adresát Jiří Mahen, tak bych měl také říci, že vlastně další taková velká nebo významná kniha pro poznání Jiřího Mahena a dalších věcí a lidí a doby jsou vzpomínky Mahenovy ženy Karly. Takže Karla Mahenová vydala v roce 1978 knihu Život s Jiřím Mahenem. Některé ty kapitoly se tam nedostaly, takže potom vycházely jaksi časopisecky. K té Karle Mahenové bych řekl asi tolik. Ona se jmenovala původně Karla Házelmanová, byla mladší než Jiří Mahen o 14 let. Bohužel neměli tedy děti. Ona přežila Jiřího Mahena o spoustu let, potom žila v té vilce na té Mahenově ulici 8, kde je právě ten památník a pobočka Mahenovy knihovny. Žila tam až do roku 1991 se svou sestrou, o 3 roky starší.
v tom brněnském kulturním životě to byly velmi známé dámy, které chodily na výstavy, které chodily do divadel. A potom byl problém, co s tou Vilkou bude, jestli to náhodou nepropadne nějaké firmě, jestli to nebudou kanceláře. A naštěstí se to prostě podařilo zachránit. Vlastně to patří magistrátu, celá ta vila, ten dům, a je tam tedy ta pobočka knihovny a ten památník. No a možná bych mohl rovnou říci, že tam také sídlí ta naše společnost Jiřího Mahena, která vznikla v roce 1993, takže máme výročí letos, že jo, 25 let. A my právě vydáváme takový sborník, každý rok jednou, jmenuje se to Milíř. A já to tady vám někde taky mám. Mám tady dvě poslední čísla, takže paní doktorka už ví, oč běží. Takže jenom takhle na dálku ukážu třeba to loňské. Má to takovýto formát. Na obálce vždycky máme nějakou karikaturu Jiřího Mahena a vevnitř jsou texty Mahenovi a samozřejmě různé studie o něm a všelijaké medailonky a tak dále, různé kresby, fotografie a podobně. Takže takové pestré, takže to potom třeba, až uděláme nové číslo, tak můžu vám i doručit víc těch výtisků a můžete s tím třeba i na seminářích někde se víc seznámit, protože jsou tam i články o knihovnictví samozřejmě. Tak, to jsem tady zmínil, tedy tu naši společnost. A teď jsem tady ještě sliboval něco z té korespondence o těch známých lidech. Tak tady něco bych vzal z toho. Ačkej, to mám tady dole. Tak já jsem si naivně prostě těch materiálů nachystal spoustu, samozřejmě všechno nemůžeme probrat, ale aspoň něco málo. Tak třeba tady mám, slyšíte mě nahoře, já s tím tak manipuluju všechno. Třeba jsem si tady připravil korespondenci, kterou vedl Mahen s Bezručem. Takže snad na úvod bych řekl, že Petr Bezruč, jak víte, řadu let prožil v Brně. Mám tady dokonce napsané ulice, kde bydlel, podle těch dnešních názvů, takže bydlel na Bratislavské, na Údolní, na Pekařské, na Gorkého, na Křídlovické a také na Bezručově. No a víte, že byl zaměstnaný na té poště, že u hlavního nádraží. No a Mahen si Bezruče velice vážil a potom taky tedy mezi nimi tedy byla ta korespondence. Takže já bych tady třeba přečetl, když Mahen psal Bezručovi, že vyšla vlastně ta Stuškonoska modrá, že taková ta bilanční básnická skladba, tak Mahen za ní děkoval. A potom Bezruč mu odpověděl, ještě abych to teda uvedl, ta Stuškonoska modrá, to je vlastně druh můry a Bezruč té Stuškonosce modré vlastně vzpomíná, že ji chytil jako chlapec a potom zase jaksi potom na konci toho svého života, takže to takový oblouk, je takový jakýsi jakási bilance životní. No a právě tady Mahen píše, že vlastně zmiňuje se právě o tom, co je vlastně pro člověka ta krajina srdce. Takže pro Mahena právě to nebylo to Čáslavsko, ale byla to právě ta Morava. A mohu vám tady právě přečíst takový menší dopis, který se váže k té Jižní Moravě. Ještě bych řekl, že ona vyšla taková bibliofilie bezručových básní o Jižní Moravě a právě na to reaguje Mahen tímto dopisem. Je to z roku 34. Drahý mistře, přečetl jsem včera verše z Jižní Moravy. Mohu vám říci, že jsem byl nějak dojat, poněvadž máte rád, co i já miluji. Moje vlast je sice v Čáslavi, ale to je patria. To není to, co poutá. Jednou se mně v noci zdálo, že jsem jako suplent byl přeložen někam do Čech a pamatuji se, že jsem se probudil přímo zděšen a že jsem tenkrát plakal pro tu Jižní Moravu. Máte tam celý svět, který je váš. Zrovna jako si ho tam najde každá citlivě energická bytost, vy opěváte Třemdavu, já mám ve své duši hadinec z kopců a z nížin žlutou vodní lilii. Malíř vám do té knížky namaloval pálavu, ale ta pálava je špatná. Já tam chytám ryby pod splavem v Nových Mlýnech a z druhé strany u Jiváně. Tam je pálava tak pěkná, jako někde kopce v severní Hercegovině. A když se do toho opře slunce,
rozplývají se obrysy jako u velehor. A tak vás pěkně pozdravuji, váš Jiří Mahen. Takže to je jedna ukázka té korespondence s Bezručem. Potom je obrovská korespondence mezi Nezvalem a Mahenem. Mahen byl takovým Nezvalovým rádcem. Nezval mu věnoval spoustu, jaksi spoustu básní nebo i celých sbírek. A těch dopisů jsou desítky. Takže já bych tady z toho něco vybral. Já právě do toho Milíře chystám takový větší text o té korespondenci a tady z té Mahenovy korespondence tam zařadím právě zmínky, které se týkají známých kulturních osobností. Tam z toho se dá udělat taková mozaika docela zajímavá. Takže například tady píše Nezval v roce 27 Mahenovi o Jindřichu Honzlovi, což byl slavný režisér Osvobozeného divadla. A píše tady tuto charakteristiku. Honzel je z těch lidí, kteří nejsou jenom generací a avantgardou. Honzel pracuje a neválí se jenom po kavárnách a neklábosí. Honzel je lidsky jeden z mála kamarádů, kterým můžete věřit na léta dopředu. Když měla vyjít pantomima, že to je prvotina Nezvalova, zdálo se, že se rozumí samo sebou, že doslov napíše tajge. Ale já požádal Honzla, protože jsem tam nechtěl mít generační pravdy, nýbrž zrnko moudrosti. A dodnes je mi milo číst ten Honzlův doslov. No potom Honzel tam režíroval v Osvobozeném divadle v době, než ještě tam pole opanoval Voskovec Verichem v roce 27 Vančurovu hru Učitel a žák. A Nezval Mahenovi referuje o té hře v tom roce 27. Vančura byl krásný, brzy vyjde Uškeříka. A Honzel s Obrtelem i herci tomu dali všechny své nejkrásnější síly. Mluvil jsem po repríze se Šaldou, kterého taky věc chytla. Byl to těžký, krásný večer vančurovské poezie, kde se jednalo o závažné, jednoduché věci, které nevančurovští duchové těžko chápou. Referáty byly sice kladné, ale blbé. No a tak to jde dále. A třeba tady taky svého času působil Emil František Burian, který si odskočil do Brna ze své éry avantgardní pražské a režíroval tady Nezvalovi milence z kiosku. To bylo právě tady na Veveří, v tom divadle na Hradbách. Mahen to zhlédl tu hru a vůbec se mu ta režie nelíbila. Takže píše Nezvalovi. Burian je skvělý v podrobnostech, ale nemá nikdy v hlavě celý večer. Mohl by dělat světové věci, ale neudělá je, dokud nebude ovládat problém svého večera pod jednotným hlediskem jednotné režie. Ta režie nesmí nic zbytečně opakovat a musí mít každé uvolnění velkého efektu nasazeno někde jinde a v pravý čas. No a nakonec v 35. roce navštívil Československo slavný francouzský surrealista André Breton a Nezval Mahenovi nabízel, že by ho pozval taky do Brna, nebo že by s ním přijel do Brna. No a Mahen se k tomu vyjádřil taky velmi rozpačitě. A já vám to tady zase zacituju. Píše Nezvalovi, aby Bretona neposílala zatím tedy, protože Mahen se nemůže dostat k práci a protože jeho žena se té návštěvy přímo děsí. Takže z této věty si můžeme asi tak představit, jak to asi bylo náročné, že na jedné straně veliká korespondence, že komunikace s mnoha lidmi, ale třeba pro paní Mahenovou to asi nebylo jednoduché, ať už to byly návštěvy u nich, anebo prostě v těch různých hospůdkách. Takže nakonec Mahen šel na tu, Breton sem přijel, měl tady přednášku a Mahen na ní šel a nakonec se mu to docela líbilo. Tak to je krátce vztah a korespondence Mahen Nezval a úplně nakonec letos 25. prosince uplyne 80 let od smrti Karla Čapka a taky je, byť teda taková skromná korespondence mezi Čapkem a Mahenem. Jde tam v podstatě o to, že Karel Čapek byl krátce dramaturgem Vinohradského divadla a v této době korespondoval právě s Jiřím Mahenem. Takže jenom něco maličko z toho. Mohl tady být takový určitý stín, protože bratři Čapkové v roce 1910 docela strhali toho Mahenova Janošíka.
A Čapek třeba taky pak už teda jaksi příznivěji recenzoval tu knihu Měsíc. No a potom tady, pokud jde o ty dopisy, tak tady vlastně šlo o hru Dezertér, která byla reakcí na první světovou válku. A zase se tady objevovaly ty problémy, že prostě Mahen to předal k inscenování a teď buď dramaturg nebo režisér nebo někdo z té Prahy k tomu měl určité výhrady. Takže to platí i o tom Dezertérovi. Tehdy šlo o Vinohradské divadlo, kde už byl šéfem činohry Jaroslav Kvapil, předtím byl v Národním divadle a tomu se tam zase nelíbily nějaké alegorické figury. No nakonec Mahen neustoupil a ta hra měla premiéru v roce 24. Tak to jsou ty kontakty. No a ještě nakonec k těm osobnostem mám taky jednu takovou kuriozitu. A zase to budeme mít aktuální. Za pár dní vlastně tady propukne velký festival Janáček, že? Janáčkovský festival. A 5. prosince bude na programu Janáčkova opera Výlety páně Broučkovi. Tak je samozřejmě jasné, že to libreto je podle těch dvou pros Svatopluka Čecha, ale co je zajímavé, tady je vznik toho libreta. To je úplné drama. Totiž on si, Janáček, něco z toho udělal sám, z těch Čechových pros, a potom požádal různé lidi, jestli by mu jaksi na tom nějak neparticipovali. Takže požádal třeba bratry Mrštíky, ti odmítli, požádal Neumanna, rovněž odmítl. Pak to jsou někteří méně známí autoři, trošku tam zasáhl i Gellner. A Mahen potom, tedy Janáček potom požádal Mahena, aby ty texty, které už byly takové různorodé, se zásahy různých lidí, aby to nějak prostě dal dohromady. Mahen se do toho pustil, Janáček mu psal z Luhačovic, jak je to výborné, jak je velmi spokojený, jenomže v dalších dopisech se ukazuje, že najednou Janáček píše, že ten text Mahenův nemůže použít, no ale ukázalo se, že Janáček si to prostě komponoval dopředu, tu hudbu podle sebe, a už ji potom nechtěl zahodit a už nechtěl komponovat podle Mahena. Mahena to strašlivě vytočilo, napsal několik dopisů ostrých a chtěl 300 korun jako za tu vynaloženou práci. Tak já vám tady přečtu kousíček. Byl opravdu hodně, hodně rozčilený. A v jednom dopise píše: Dosti té komedie, o níž už škoda mluvit. A již jiní lidé naprosto nedovedou pochopit. Jednal jste za mými zády. Já jednám přímo a žádám znovu a naposledy. Zaplaťte objednanou práci, vraťte věci, kterých jste se veřejně zřekl, z nichž ovšem nesmíte použít ani slovíčka, lidsky už proto ne, poněvadž jste se mnou jednal, jak Janáček se mnou jednat neměl. No, takže pak se nějak jako vyrovnali. Mahen dostal místo 300 80 korun a napsali takové prostě, tak oni tomu říkají porovnání, že prostě nebude nikdo nic od sebe, navzájem nebudou prostě dále požadovat. No, potom ještě vstoupil do hry Viktor Dyk, který vlastně na tom dále zapracoval. A ještě muž, teda méně známý, to je František Serafínský Procházka, který se podílel taky na té první části libreta a sám potom napsal libreto té druhé části, to znamená, to je ten výlet do 15. století. Takže to je drama, které prostě to nemá obdoby asi. Jo? Myslím, žádná opera na světě nemá asi 10 libretistů, nebo kolik jich tam bylo. Takže to je trošku kuriozita, ale je to taky zase i další střípek do té mozaiky, která pro nás skládá portrét Jiřího Mahena. Já teď přejdu tady k počítači a ukážu vám pár ještě obrázků. Takže tady, to, co tady máme, to je kresba, možná byste někdo si tipl, kdo je autorem. Podle té, taková typicky, ten rukopis. Nenapadá vás autor? Už jste o něm mluvil. No, je to Josef Lada. Takže tady je Mahen ve svém typickém klobouku. Tady máte kresbu, karikaturu od Františka Bidla. Je tady samozřejmě ten Mahen rybář, že? Jak vidíte, s krásnou štikou. Tady to je bez klobouku Mahen od Eduarda Miléna, což byl,
výtvarník i Lidových novin, také učitel naší univerzity. Tak to je Mahen od Eduarda Miléna. A pak jsem tady loni v květnu vyfotografoval ten Mahenův památník, kde ještě, jak vidíte, je tam podstavec bez čehokoliv. A dneska je tam, když se tam podíváte, tak je tam ten podpis a ta životní data. No a tady mám ještě takovou legrácku mikulášskou. V Literárních novinách v roce 1936 vyšla kresba Ondřeje Sekory, kde tedy anděla představuje Marie Majerová, Mikuláš je Josef Holeček, další spisovatel, a Mahen je takovýto krásný čert. Takže vidíte, jak to bylo krásné, jaké vycházely v novinách věci. Dneska je to příliš vážné a já tady ještě možná mám na kraji něco. Tak tohle ještě bych měl, ještě neměl opomenout. To je ještě kresba mladého Mahena, autorem je František Gellner. No a když jsem mluvil o té sbírce Duha, tak tady máte obálku toho prvního vydání z roku 1970. Vyšlo to ve slavném nakladatelství Františka Borového v Praze. Takže takhle to vypadá. Vidíte možná, jak se dělaly ty obálky, jaký byl tehdy, jaká byla ta grafika tehdejší. Takže to je asi k tomu, co jsem tady chtěl říct, když mám materiálu, jak jsem říkal, více, ale možná by bylo dobré, když si uděláme tu diskusi a teď věci, které třeba jsem nějak odbyl, nebo které bych ještě měl říci na váš popud, tak to nechť teda zazní. Takže zatím vám děkuji. Tak já jsem toho na vás vychrlil až, že jo? Prosím. No, to já mohu potvrdit, protože právě, jak tady máme ten Milíř, tak my to máme takovou stálou rubriku, která se jmenuje Krajiny Jiřího Mahena. A jedna z těch krajin právě byla o Čáslavsku. A já jsem to posílal potom tam na ten městský úřad, myslím přímo starostovi, nebo je tam myslím starosta v čele města, že? A absolutně nebyla žádná reakce. Takže to mě jako taky trošku jako mrzí. No. Těžko říct, no tak ti lidé, Čáslav je daleko, že tady spíš žije v tom Brně Mahenova osobnost, ale nevím, no. Bohužel třeba i někdy, když to posílám do těch knihoven, kde právě Mahen učil, třeba Přerov, Hodonín, tak taky ta reakce je někdy rozpačitá, no. A možná je to tím, že se tam střídají generace a přicházejí tam mladé knihovnice, asi spíš než knihovnici, a nějak prostě nemají to povědomí nebo ten vztah, nevím, prostě. Jako je to takové. Já stejně si připadám někdy z toho společnosti, jak někdy z národního obrození. Jsem takový zapadlý vlastenec, ale tak to prostě nějak nemůžeme to asi úplně že zabalit, tak říkajíc. Právě z těch důvodů, o kterých mluvíte, že pak se to povědomí úplně ztrácí. Třeba když jsem mluvil o tom divadle a o těch hrách, tak ten Mahen se tady strašně dlouho vůbec neinscenoval, takže ten Janošík, který teda se chystá nyní, tak je opravdu po dlouhé řadě let inscenace. No. Jinak jsem zapomněl, a to určitě všichni víte, s tím světem vlastně divadla, dramatu, že souvisí taky ta Husa na provázku, pochopitelně, že tak jenom to dokreslím, pokud by třeba někdo tady neměl úplně jasno. Takže Mahen vydal knihu, jak tomu říkali, filmová libreta, jo? Čili my bychom dneska řekli, že jsou to spíš náměty na film, takové, třeba to byly i kousky jakoby scénářů divadelních her. Je to velmi rozmanitá kniha. A proč teda Husa na provázku? Mahen tam píše v úvodu, že opravdu potkal člověka, který šel s tou Husou
na provázku a vypadalo to spíš teda naopak, že ta husa vede toho člověka. A tady právě tato knížka Husa na provázku se řadí často k poetismu, že je taková hravá, že tam jsou ty momenty třeba nebo prvky cirkusu a podobně. No a když se tady zakládalo to divadelko, tak v Domě umění, že na Malinovského náměstí uprostřed 60. let, tak právě se pociťovala blízkost s Mahenem a ten název se dostal do názvu toho divadla. No a pak to mělo určité peripetie. Vy jste mladí, že jo, takže možná tohle nevíte, co bylo před rokem 89 s tím divadlem, ale to nebylo divadlo Husa na provázku, ale pouze divadlo na provázku, neboť když mělo ty plakáty, tak tam lidé zlomyslně dělali k tomu slovu husa nad A čárku a přidávali písmeno K. Takže musela husa zmizet. No, ale je to krásné, když oni měli ten stylizovaný plakát, tak tam vlastně taková ta husa byla taková ta kresba s tím dlouhým krkem, jo? Či tam zůstala, ale z názvu musela zmizet. No. No a potom, jak víte, to divadlo se přesunulo, dneska je teda na tom zelňáku, jak říkáme v Brně, že jo. Takže tady je ta vazba na, taky na Mahena, no. Ještě s tím divadlem, no. Prosím. Tak my máme v těch stanovách, že jak si se snažíme jako střežit Mahenův odkaz a že rozvíjíme ty mahenovské tradice právě v těch sférách hlavních, to znamená, to je divadlo, drama, že literatura, knihovnictví v podstatě. No a musím říct si asi tolik. Jak jsem říkal, ta společnost byla založena vlastně krátce po stém výročí Mahenova narození, čili v tom roce 93, a tehdy ještě žila řada významných mužů, kteří se tím Mahenem dlouhodobě zabývali, takže žil třeba a patřili do té společnosti třeba Štěpán Vlašín, který napsal velkou monografii, působil tam profesor této fakulty Dušan Jeřábek, myslím, že byl místopředsedou svého času, a potom byl předsedou Ludvík Kundera. Jenomže Ludvíku Kunderovi přibývaly roky a on také bydlel v Kunštátu na Moravě, takže ta společnost trošku jaksi stagnovala. No a mě to jaksi spadlo na krk před asi 6 lety. A tak jsem se snažil to nějak oživovat, ale abych tu otázku nezahrál do autu, pokud je o ty činnosti od začátku, tak v podstatě se to tedy zaměřuje na takové ty kulturní pořady, protože se to hodně odehrává v tom Mahenově památníku nebo v knihovně. Ano? Či to jsou autorská čtení, jsou to křty nových knih, přednášky na nejrůznější témata, byl třeba cyklus Mahenovi vrstevníci, ano, a čili věci tohoto typu. No a jak jsem říkal, jednou ročně teda vydáváme ten milíř, který posíláme nejenom členům právě, my jsme to nevzali jako členský zpravodaj, ale jenom zpravodaj společnosti, takže to chodí do knihoven po celé republice, ne, že by to byly miliony, ale má to 500 výtisků. A dostávají to prostě zájemci i mimo teda ten náš spolek. Jo? Takže moje teda činnost hlavní, já to dělám víceméně sám ten milíř, takže vždycky na to padne několik týdnů a měsíců, takže když potom v 35 stupních píšete mahanovské články, tak je to docela tvrdé. Že? A pak musíte honit další autory, že? Takže uzávěrka v září a poslední příspěvek jsem dostal včera večer, že? Takže to je prostě drama, no, ale zítra už to prostě půjde do tiskárny, takže letos musí být to jubilejní číslo 20 toho milíře. No, a teď máme ještě další v těch aktivitách, třeba spolupracujeme tedy třeba i s Moravskou zemskou knihovnou, ano, s Moravským zemským muzeem na těch aktivitách. Příští rok k 80. výročí Mahenovy smrti bude konference velká dvoudenní, jo, z která vyjde sborník, takže to jsou tyto věci, no, co my děláme takhle, no. No a přednášky děláme teda hodně. Já jsem občas takhle zván třeba na gymnázie, nebo teď mě pozvali i herci, když začali studovat toho Janošíka v Mahenově divadle, tak jsem tam jim povídal nějak tak něco tak jako u vás takhle o tom Mahenovi, jako Mahena ženy a podobně, no. Že Mahena ženy ještě.
No tak to byla taková kapitolka. Tak nevím všechno samozřejmě, že, tak může zůstat nějaké tajemství. Pokud vím, tak aspoň zmíním teda dvě. Mahen měl tady v Brně takovou studentskou lásku, která se jmenovala Malvína Smetánková. To je krásné jméno, dneska už Malvín moc mezi námi asi nebude. A ta Malvína Smetánková byla taky studentka a Mahen jí adresoval jak tedy dopisy, tak básně. A jsou to takové básně, které prozrazují vliv tedy těch dobových směrů na začátku 20. století nebo na tom přelomu století. No a tady z toho vztahu jako nic nebylo, ale ty dopisy a ty básně se uchovaly v těch potomcích a my jsme tady v tom Milíři právě něco z toho mohli otisknout. Tady ještě je zajímavé, tady s tou Malvínou, protože její bratr Emil Smetánka byl významný filolog, syn té Malvíny byl Jaroslav Nečas, literární historik, a její dcera té Malvíny, Bohuslava, potom emigrovala po 48. do Velké Británie, tam působila na několika univerzitách a vdala se a jmenuje se Bohuslava Bredbruková. Ještě žije jí asi 95 let. A vydala knihu vzpomínek a také je Čapkoložka. A tady je taková zajímavost. Ona dostávala i třeba do té Velké Británie knížky Mahenovi třeba v těch 60. letech a recenzovala je. A když se to dozvěděla paní Mahenová, tak jí chtěla poděkovat. Jenomže to příjmení bylo, že v té podobě nepřechýlené, jako Bradbrook, že? Takže ona jí napsala krásný děkovný dopis a psala: vážený pane profesore, děkuji vám, potěšilo mě, tak dále. Takže taková kuriozita, jaksi ta komunikace. No. Takže ona se potom vrátila, ta paní Bradbrooková, do Československa, že potom v roce 89 a ještě byla činná třeba i v té společnosti bratří Čapku a byla i tady na Filozofické fakultě před pár lety na besedě. Jsme tady s ní měli takovou zajímavou scénu, že zapomněla kabelku, tak jsme potom měli takové drama tady kolem toho. Takže to bylo ještě takové kuriozity. No, takže to je ta žena. No a potom ty lásky další byly takové možná i, troufám si tvrdit, i nešťastné, že se prostě Mahen zamiloval, pak psal ty hořké verše a nevzešel z toho nějaký dlouhodobý vztah, ale poměrně brzy, myslím z hlediska věku té Karly, se zamiloval do té Karly, jak jsem říkal, rozené Havazelmanové. Potom se tady vzali v Brně, měli velmi prostou, chudou svatbu, bydleli na České, tam nad tím knihkupectvím, jak je Barvič Novotný, tak tam byl ten jejich skromný byt a pak bydleli ještě teda na několika místech, no a až ve 30. letech teprve dostali vlastně ten byt v té vilce. Takže to nebyla jako jeho vila, že byste si mysleli, že z velkého knihovnického platu, že si postavil vilu, tak to nikoliv. Prostě pouze tam dostal byt a taky proto dneska je to magistrátu, že? No jak jsem říkal, oni neměli děti, takže potom ta autorská práva přišla na synovce paní Mahenové, na Oldřicha Havazelmana, což byl diplomat, který ovšem žil v zahraničí, takže bylo to takové všechno komplikované i s tím převodem potom té vilky, ale nakonec, jak říkám, se to podařilo udržet tedy v té sféře kultury. Takže omlouvám se, že tam nebyla třeba nějaká erotika nebo něco, ale tak to si můžete domyslet. Jinak musím říct, teda jako, abych aspoň přiblížil, že to byla velmi krásná žena paní Mahenová. Myslím, že jsem viděl fotografie mládí v kloboucích různých, skutečně velmi krásná. No jestli vás třeba zajímá ještě ten vztah k Vančurovi, to je taky zajímavá kapitola, tak oni se dlouho vlastně ani pořádně neznali, vykali si, nestýkali se a teprve postupně se začali, jak se vlastně po válce, mezi válkami, že se začali stýkat, začali si tykat a spojila je vlastně ta rodová historie, protože pokud jste četli nebo znáte Markétu Lazarovou, tak se uvádí, že vlastně jsem tady Vančura inspiroval tou historií těch Lapků, že těch, což mohli být nějací ti Vančurové z Řehnic. No a právě Mahen měl takovou zálibu, že dával dohromady ten rodokmen. Takže i přesto potom hodně komunikovali. A když vyšla potom ta Markéta Lazarová v roce 1931, to byla velmi úspěšná kniha, je taky věnovaná Mahenovi,
je tam nádherná, nádherná předmluva, tak kolem toho vznikla zase řada dopisů. Mahen Vančurovi psal, že tu Markétu vystaví do vitríny té knihovny a že je zvědavý, jak to půjde na odbyt a jak to budou čtenáři vnímat, protože neskrýval, že ten Vančura byl autor dosti těžký pro čtenáře. Nicméně ta Markéta Lazarová měla obrovský úspěch, zvítězila v té slavné anketě Lidových novin, Vančura dostal státní cenu a taky kritiky byly prostě až nadšené, bych řekl. Třeba F.X. Šalda, který Vančuru pravidelně vysoce oceňoval, napsal v jedné recenzi, že při četbě Markéty Lazarové, té knihy až nedovoleně krásné a omamné, musíme myslet na balady velikých mistrů verše. Takže to je ta z těch. A jinak tam prostě o něm psali mnozí i vědci, třeba tady zde působící Roman Jakobson, jo, nebo Jan Mukařovský a Vítězslav Nezval, čili spisovatelé, vědci, kritikové, to je veliká, veliká prostě věc, ta kapitola, ta odezva Markéty Lazarové. No, o filmu víte asi, že taky slavný film Františka Vláčila, pak jsou třeba i muzikály a Petr Ulrich složil hudbu, Jisa inspirován Vančurou a tak dále. Tak já prostě s tím Vančurou to mám propojené, víte, že mám ty Vančury na krku dva teď, protože já jsem s tím Vladislavem Vančurou tady vlastně začal, když jsem tady končil studium, tak jsem u profesora Hrabáka si vzal diplomku Kritická odezva Vančurovy prózy. Takže jsem pak z toho, co jsi teda napsal a publikoval, takže to mám takhle propojené. No. Takže prosím, pokud ještě máte další cokoliv. Mahena, myslíte? No, tak to je opravdu těžká otázka, protože já bych to asi musel rozlišovat na ty literární druhy, jo, či tam bych vždycky našel něco. Tak jako, myslím si, že mě tam docela oslovuje ta poezie, právě taková ta hořká, jak on se snaží, ale naopak bojovat s tím nihilismem a třeba v těch baladách. Jako jo. Tam třeba, jak je ta Vionská balada, tam jsou takové refrény a tam vždycky to končí, je to balada číslo 10. Za nocí nejtmavších na slunce pamatuju, jo? Čili pořád jako bojuje s nějakým tím démonem nějakého nihilismu a tak dále, takže to mě oslovuje, nebo mám rád třeba i ty věci samozřejmě, které se týkají přírody, či ta rybářská knížka, nebo ty čerty, které jsou třeba v té knize Díže, tak to bych řekl z tohoto. Potom z těch her si myslím, že je zajímavé třeba to Mrtvé moře, Vojten Janošík. Potom, já jsem taky na to vedl různé diplomky, tak já jsem se s tím takhle všelijak seznamoval, nebo tak jsem to všelijak dělal. No a tedy, co tak ještě bych, potom jsou zajímavé samozřejmě i ty knížky, ať už to má třeba dokumentární hodnotu, že třeba ten režisérův zápisník, co se hrálo, to je zase zajímavé, jo, nebo, ale teď právě to je možná i v souladu s tím trendem naší doby, že možná už méně čteme tu beletrii a spíš nás třeba zajímá korespondence a ty vzpomínky, že? Vzpomeňte si, teďka byl veliký celek korespondence Boženy Němcové, to mělo ohlas, tak si myslím, že právě, a teď se v tom vyžívám i v tom Líři, tak to není co, to jako i osobní, řekněme, že nacházím prostě spoustu zajímavostí v těch dopisech právě, nebo v těch vzpomínkách na Mahena. Jo, takže to je to osobní. A teď ještě, kde jsou ty objevy? Ono je teda napsáno nepřeberně těch věcí o Mahenovi, že? Za těch 80 let. Ale Mahen publikoval v řadě těch periodik a třeba není to zmapované ty články, nebo je to pod šifrou, ano? Takže teď někdy tam člověk udělá objev a to pak má z toho radost, no. Jsem třeba našel, neříkám, že by třeba to nikdo nevěděl přede mnou, ale prostě se to tak nikde moc nepublikovalo. Byl takový článek, který byl takový docela vtipný a bylo to podepsáno s jménem František Lipan. No, tak jsem potom zapátral a zjistil jsem, že Mahen jako rybář používal opravdu pseudonym František Lipan, taky byť málo.
A bylo to jeho text, no, takové věci. A nebo takové různé, on měl velký smysl pro humor, to je v té korespondenci, jako. Teď, když jsme měli to výročí republiky, tak on, a to tam bude v tom posledním, v tom Novém Milíři, v jednom dopise napsal takový fejeton, řekl bych, jmenuje se to Legenda, a tam figurují praotec Čech, praotec Morava a praotec Slovák. Jo, a teď prostě tam, to je fakt velice půvabné, takové, čili on musel mít obrovský smysl pro humor, nebo jak se dokázal střílet z různých lidí. Já třeba, když jsem mluvil o té poezii, tak jsem tam ještě neuvedl knížku, která taky má i půvabný název. Jsou to kozí bobky z Parnasu. A ty kozí bobky, to jsou vlastně literární epigramy. A on si tam bral na mušku prostě spisovatele vždycky, no a teď někdy teda taky docela peprně tam jako napálil, bych tak řekl. Včetně třeba Arna Nováka a bratry Čapky a kde koho, no. Takže to taky takové. Takže ono opravdu vidíte, že když mě taky ještě navedete, ještě se dostaneme do různých zákoutí Mahnovy tvorby, protože toho je opravdu hodně, no. Ale jako říkám, já jako bych dneska viděl to těžiště právě ne, třeba, že bych znovu psal nevím, o rybářské knížce, ale spíš třeba něco vykutat z těch periodik, anebo třeba ještě z těch dopisů, no. Z těch archivů. Ono je tady v Moravském zemském muzeu, je taky část pozůstalosti, část je v památníku písemnictví v Praze, jo, čili pořád se ještě dá najít lecos. Takže tolik. No to je, to je. No zpočátku to bylo tak, že vlastně studenti nesměli ještě za Rakouské Uherské publikovat. To byl prostě potom průšvih. Na to třeba doplatil Karel Čepek, že jako gymnazista v Hradci Králové tam vlastně byl literárně činný a musel odejít. Tady jsem do Brna, že? Potom tady studoval 2 roky. Ale pak ty důvody byly, tedy kromě tohoto, byly prostě velice různé, takže buď nechtěli prostě prozradit svou identitu, jo, nebo třeba to byla i móda do jisté míry. A na jedné straně jsou šifry, což není záležitost, že by to bylo anonymní, protože ten člověk by neměl psát libovolně, že prostě v určitém periodiku by se měl zvolit určitou šifru, to platí i o milíři, a pod tím by měl se podepisovat, že? Tak já, když už je mi trapné, když tam mám 2 články podepsané, tak a mám i třetí, tak už tam taky dám šifru, že? No, tak když už jsou 4, tak jedna je pod šifrou PO a jedna je pod šifrou JPO, že? Takže nikdo tady pochopitelně neví, kdo to je, že? Takže to je prostě takový úzus, no. Takže Mahen měl ty šifry takovéto a teď třeba, já nevím, to byly bizarní, třeba Zelená maska, takové všelijaké, jo, nebo různě anglicky znějící pseudonymy. Takže on právě nechtěl třeba, jako aby se to spojovalo s ním. To máte třeba Nezval, když v té době, když byl surrealistou, tak jako kdyby ten kabát toho surrealismu mu byl těsný a začal psát vlastně ty balady toho studenta Roberta Davida, které jsou pravidelné, jo. Takže taky jako taková rozpolcenost, že jako už nechtěl psát jen ten surrealismus, tak si střihl, tak říkajíc, ty pravidelné verše, ale podepsal to takhle, no. Takže to jsou věci, no a jiné důvody jsou Petr Bezruč, že zase měl obavy, že prostě ty verše by mohly mít nějaké důsledky, no tak taky vznikl pseudonym. A já jsem vám ještě neřekl, vidíte, mluvíme tady pořád Mahen Vančura a neřekl jsem, jak to vzniklo, ten Mahen vlastně. Ví to někdo, jak vznikl ten pseudonym? Je to chyba tisku v podstatě. Mahen právě z těch důvodů ještě, když jako student nemohl se podepsat, tak si vzal pseudonym to příjmení. To je hrdina Zolova románu Germinal, jo? A jmenuje se Mahe U, jako psáno, ten hrdina. No a Mahen si teda vzal české křestní jméno a přidal tam to francouzské Mohé U. Jenomže tehdy se psalo rukou, že ještě pro tiskaře ty texty, no a ten tiskař to špatně přečetl a z Mahé U se stal Mahen. Takže chybou tisku vlastně se zrodil Mahen. No. A on potom už se to prostě to přijal a začal to používat. No podobně vznikl pseudonym Otokara Březiny, že ten se jmenoval původně Václav Ignác Jebavý. No a když začal publikovat, že tak redaktor časopisu Niva
František Roháček mu navrhl, že to není příliš básnické jméno, tak mu navrhl jméno Otokar Březina, ono se mu to nelíbilo moc, ale pak to přijal a dneska je to naprosto neutrální, že běžné jméno. To je zajímavá historie, co se týče směru třeba, že? Impresionismus, taky původně to bylo handlivý název. Pak se to úplně setře, ten pejorativní přídech a je to naprosto neutrální označení. Takže to se týká i těch osob, tady ty věci. Ne? Já myslím, že dneska ta éra těch pseudonymů víceméně odezněla, i když po roce 89 nebo z disentu, tam to ještě se dost rozšiřovalo. Šifry jsou naprosto běžná věc, třeba i proto v novinách, že se nepodepisují celým jménem krátké texty. Jo? Čiže když máte glosu, nějakou anotaci, tak se podepíše člověk šifrou. No. A ty oni mají úzus, většinou třeba mají tu šifru právě třeba zkrátka první písmeno jména a první písmeno, třeba jako já, JP, jenom příjmení, jako v závorce většinou. No, takže on existuje slovník pseudonymu a šifer od Jaroslava Opravila, jenomže tam je problém, když tam máte třeba šifru třeba M a teď tam máte 20 jmen, že? Teď kdo to byl, no? Tak to je detektivka další, že? Pátrat, no. A nemáte 100% jistotu, že ten, koho hledáte, že právě je to on. Takže on je to docela dobrodružné, víte, ta naše věda taky, nebo tady ty věci, když takhle bádáme. Tak to je takhle, jsem to široce odpovězel. No, tak o tom se ví hodně. Třeba o tom psal hodně bývalý ředitel Moravské zemské knihovny Jaromír Kubíček, dneska teda tam šefuje jeho syn, že jo, Kubíček, Juro. A třeba, kdyby se to chtěli nějak v kostce, tak v časopise Čtenář, že to je takový taky knihovnický víceméně časopis číslo 3, je článek právě Jaromíra Kubíčka jako o Mahen knihovník vlastně, ano. A těch článků je spousta. No a Mahen knihovník, jednak tedy, jak jsme tady četli, jak jsem četl ten dopis, že ho nebavilo jenom knihy řadit, tak on opravdu zpočátku byl prostě jako knihovník jenom, postupně povýšil na toho ředitele. No a jako knihovník byl dosti náročný, moc se mu nelíbil ten brak, nebo nechtěl kupovat do knihovny takové ty knihy z té červené, modré či fialové knihovny a ty večery pod lampou a podobně, nebo ty rodokapsy. Takže v tom byl jako takový náročný a prý jako, to vyplývá z těch vzpomínek, že jako s těmi, k těm čtenářům byl dost tvrdý, takový, jako chtěli takovou tu četbu. No takže měl tam asi hodně práce, zjevně ho to vyčerpávalo, to je jedna věc. A druhá věc, on byl taky velký knihovnický funkcionář. Tady prostě byla řada knihovnických spolků celostátních a Mahen byl často buď předseda nebo místopředseda toho spolku. Napsal třeba knížku o čtení praktickém, což směřovalo, že k tomu knihovnictví. Ten plakát, jak jsem říkal, braňte knihu, ten prostě byl v řadě knihoven a je to takové docela taky úsměvné, dá se to taky leckde ještě dohledat. Jo, takže to je další věc a je kolem toho zase veliká korespondence a spoustu článků v časopisech právě o té problematice knihovnické. On se v podstatě snažil, stejně jako v divadle, pozvednout to české knihovnictví jako na vyšší úroveň, čili budoval tu knihovnu. Teď právě, jak jsem mluvil o tom, že jsou věci zapadlé, tak jeden můj bývalý kolega, který pracuje na Ústavu pro etnografii a folkloristiku tady v Brně, objevil v Moravském slově rozhovor s Mahenem knihovníkem. Takže část toho rozhovoru vyjde taky v tom Novém Milíři a tam právě si můžeme udělat krásnou představu o tom, jaké tam byly ty zápory nebo klady toho knihovnictví za Mahena. I když je to pár otázek, že, tak tam to z toho vyplývá. Čili tam jsou čísla, kolik se čeho kupovalo za půl roku, za rok, že oni dělají takové bilance vždycky. Potom tam máme třeba i zajímavé údaje o těch pobočkách, že, už které se budovaly tehdy v té době. Takže říkám, ono je hodně toho zpracovaného, ale dá se prostě o tom bádat prostě opravdu ještě hodně. Čistě jenom, jak říká Mahen knihovník a jeho činnost knihovnická. No.
a s tím souvisí i korespondence, takže čestný člen naší společnosti, docent Jiří Rambousek, který se dožil loni 90 let a bude mít na Vánoce teď už 91, bydlí kousíček Česká 32, tak ten právě měl otce Stanislava Rambouska, což byl knihovník v Jihlavě a to byl velmi blízký přítel Jiřího Mahena, takže to je ten docent Rambousek je možná jeden z posledních lidí, který Mahena znal ještě osobně. Jako desetiletý chlapec od něj dostával nějaké knížky a Mahen je navštěvoval Jihlavě a podobně, takže nevím, bych zkoumal, jak musel po nějakých stoletých lidech asi ušít, kdo znal Mahena v Brně ještě. No. Po smrti je 80 let, jo, skoro. No. Jo, takže to je, a vznikly z toho i nějaké diplomky, tady jsou knihovnictví už taky, i z té korespondence. Jako, no. Takže to byla asi samostatná přednáška třeba, že z toho. No. To je takhle, no. Tak ještě. No, já přesně nevím, jo, on tam byl vlastně od toho roku 21 a ten zákon byl myslím 21, že, přijatý, tuž 19 už vlastně, jo. No, takže on, já si myslím, že tohle jako není úplně moje parketa, ale myslím si, že nějaký velký podíl tam asi ještě neměl, protože tím knihovníkem se stal vlastně až pak někdy asi o 2 roky později, jo, takže takhle nějak. Nepochybně, kdyby to bylo třeba 25, tak už jako velká knihovnická osobnost by to asi nějak dělal víc určitě, ale v té době spíš ne, no. Myslíte ty spolky, myslíte? No, to spíš byly profesní organizace, víte, jako že se bylo sdružení prostě těch zaměstnanců, těch knihovníků, jako tohle spíš. Jo, oni měli prostě ty svoje valné hromady, měli ty svoje schůze, korespondovali, měnili si názory a tak dále, ale byly to v podstatě jako profesní organizace, jako když máme svaz rybářů, že jo, tak. No, jo, no samozřejmě, ano. Takže to bylo spíš na téhle bázi, jo, čili vím, že taky ho to třeba vyčerpávalo, že musel jezdit do Prahy na ty schůze, že ne? Tak pak se to taky promítá, že jo, ty problémy do té korespondence. Takže to byla profesní záležitost v podstatě, no spolková. Jako. A oni byli, jako ještě, já nevím, bylo ještě víc těch spolků, jako městské knihovny a venkovské a různě, tak se to ještě jako dělilo takhle nějak. Tady bylo, no. No, rozumím. No, to bych teď právě tady musel se přenést do května roku 2019 a udělat tu konferenci. Že my právě tohle chceme tam nějak dělat. Čili ale jako samozřejmě se na to dá odpovědět. Chtěli bychom, jestli nějak budou to akceptovat ti přednášející, právě tohle tam nějak ukázat, jako nějak pracovně řečeno Mahen včera a dnes, jo? Čili řekněme ten přínos té meziválečné kultuře hlavně, že? A potom ty přesahy do dneška. No tak, kdybych to měl nějak stručně říct, tak na jedné straně tady máme samozřejmě ty knihy, které můžeme číst jako knihy prostě jiných spisovatelů, některé vás osloví více, některé méně, to je prostě naprosto běžná záležitost, že i u těch největších klasiků. Týká se to i těch her, čili my jsme tady udělali anketu, právě co má dnes, jak to, že se nehraje, proč se nehraje, jak by se mohl hrát, takže tam odpovídali kritikové tady z odsud a i z Prahy a různě, teatrologové a podobně, režiséři. A zhodli se v podstatě na tom, že lecos by se dalo inscenovat, ale chtělo by to asi nějaký ten tvůrčí přístup nebo nějakou inovaci. Takže teď právě čekám, jak dopadne ten Jánošík, čili to je další věc. Jak to uchopit, tu klasiku, protože lecos asi je pasé, že, z těch mnoha her.
a nebo bychom třeba mnohem ani nerozuměli těm narážkám třeba. Tak to je další věc, třeba ty hry. No potom jsou teda ty, to si teda, co vím, takhle knihovníci, knihovnice, třeba jste Moravské zemské knihovny, si velice považují právě těch myšlenek, nebo z té Mahénovy knihovny, že je to prostě jakoby stále živé, ty názory na knihovnictví a ta snaha prostě budovat, jako vlastně, to je taková ústřední myšlenka, bych řekl, taková možná i k dnešku, vlastně knihovna jako instituce národní, jako to je přímo název tam nějakého prostě toho dokumentu, čili že vlastně je to i výchovná instituce, jo, že knihovník má vlastně vychovávat. Dneska to přesahuje vlastně do té sféry, jak víte, těch moderních médií a paradoxně je to ústup od knih, že? Ale na druhé straně zase naopak přitahujeme čtenáře právě, že to, jak víte, že jak byl moderní knihom, že už tam není jenom, si půjčíte knihu a jdete domů, ale že už je tam mnoho jiných možností. A takže to možná Mahéna by rozhodně těšilo, že prostě přitahujeme zase nové a mladé lidi, že ke kultuře vlastně, k čtenářství potom třeba zase taky, že? Takže to si myslím taky je důležité, no a potom pochopitelně si myslím, že má významy i taková ta jeho činnost kulturně organizační, jo, nějak prostě ty lidi dávat dohromady, združovat, stmelovat. On třeba, když ty mladé básníky, Hala se nezvala speciálně, když jaksi obvinovali z toho, že jsou jakými si žáky, nebo že on je jejich rádce Mahen, tak on se bránil, říká, tady bych to někde našel, to budu parafrázovat, říká, já nikoho do literatury neuvádím. Máte-li na mysli básníky, kteří zde na této nebo oné židli v knihovně seděli, dost jich bylo. Jo? Čili takhle, čili jako takový zase ten, i třeba takový ten mezigenerační dialog, ano. Oni třeba potom, když si vezmete, tak Mahen je narozen 82, Nezval byl 1901, Hala z 1901, tam byla zhruba generační, že, jak si neříkám propast, ale prostě rozdíl generace, no a byli velmi blízkými přáteli, že. Takže možná i tohleto zbližovat se prostě kulturně na poli těch jednotlivých oborů a to já jsem zažil třeba právě v té zaniklé kavárně Belví, tam prostě měl takový kruh Jan Skácel, vždycky každé úterý se tam chodilo a tam taky byli prostě lidé různých generací a chodili tam malíři a herci a literáti a tak dále, takže tam to takhle fungovalo na téhleté bázi docela. No. Myslím, že no a Mahenův příbuzný Vladislav Vančura je velký vyznavač družnosti, tak to je taky to je krásná lidská vlastnost, že jo, takže to já prostě promítám, já miluju poetismus a devět sil a tohle to všechno to avantgardu, takže se mi to takhle prolíná. Nenáhodou najednou měl blízko Mahen právě k té avantgardě, k poetismu. Že velmi, asi blíže možná, než k Nezvalovi měl ještě k tomu Halasovi, který mluvil na jeho pohřbu. Jako no. Oni spolu dokázali i mlčet třeba. Jenom, že. To jsou prostě velké, velké osobnosti, no, takže já jsem takhle tím poznamenán, tak říkají. Už vás uhned? Je to, určitě to bude, bohužel to smutné výročí té smrti, že jo, ale je to 21. a 22. května 2019 v Mahenově knihovně. Doufám, že to dají do nějaké větší místnosti, takže to bude samozřejmě žádoucí, když tam bude spousta lidí. Takže my oslovíme třeba i střední školy nebo učitele a studenty těch dvou fakult, kde se ta čeština studuje tady a na té pedagogické a to budeme jenom rádi. No bude to dopoledne asi někde o těch 9:10 a večer má být v plánu návštěva toho divadla, toho Janošíka právě a druhý den bude jenom knihovnická sekce, takže to bude ten druhý den. A předtím bude poezie, proza a divadlo, drama. Takže doufám, že to nějak vyjde. No, tak teďka právě zháním lidi, mám polovičku přislíbenu těch referátů a ještě polovička chybí, nebo tak někteří váhají. No. Třeba jsem oslovil Milana Uhdeho a ten by tam byl jistě pozoruhodný muž, kdyby tam vystoupil, no ale on mi odpověděl, že si nadělal zlou krev s Čapkem, takže nechce
si takhle rozlít krev, zase nebo rozlít, jak se to říká, nějak mléko a vodu, ale zase u Mahenovců, protože Uhde totiž v roce 2000 na Čapkovské konferenci vystoupil s referátem Ohřebílá nemoc a tam prostě tím svým typickým basem tam hřímal, že vlastně doktor Galen, že to je terorista, tam prostě burácel a pak z toho vznikla obrovská polemika. Tak on mi právě napsal, že má výhrady k Janošíkovi a že nechce, aby se to opakovalo. No. Ale já myslím, že aspoň jako host by tam mohl přijít. No. A zkouším ještě zlomit nějaké ty pražské pány, profesory, ty teatrology, Janouška, Justa, no, ale oni jsou asi zaměstnaní, že? A nebo jsou momentálně badatelsky jinde, ale je to těžké. No. Ale tak konference musí být. No. Děkuju. Takže jste zváni. No. Já jsem mluvil asi moc já, že jo? Můžete vaším prostřednictvím nějak zase můžete obracet. Já děkuju taky. Ano, děkuju.